Tak krásné ráno, vážení spoluinvestoři. Dnes je středa 3. dubna mikrofon vás společnost XTB Zdraví Jaroslav Brichta. No jak vidíte, teda včera nám už otevřeli všechny uh, burzy po té přestávce velikonoční a byla to úplně žádná sláva, v podstatě všechno se nám tak nějak propadalo. Uh, v Americe S&P 500 0,7, Nasdaq procento, minusu Dow Jones procento a v Evropě taky do toho procenta v Německu dokonce a v Itálii lehce přes procento ztráta na poměrně vysokých objemech. Každopádně ta úterní sance teda byla trošku negativní, i když by tam zase bylo nějak úplně nějaké fundamenty, které by ten trh nějak zásadně překvapili, to se určitě říct nedá. Teď máme jakou novinku, nebo ne novinku, zprávu z Tajvanu teď z rána. Údajně tam bylo zemětřesení o síle 7,5 stupně Richterovy stupnice největší za posledních 25 let. Uh, už jsem viděl nějaký videa na Twitteru, ale v podstatě ta videa ukazují hlavně to, jak super kvalitní je tamní infrastruktura. Zdá uh, se, že asi úplně nic zásadního se tam nestalo, když pár budov tam teda spadlo, ale že by tam byla nějaká disrupce uh, té čipové infrastruktury uh, a nějaké oběti velké na životech, to se zatím asi úplně říct nedá, což je super zpráva samozřejmě, ale Jenom nám to tak může připomenout, jo? kdyby tam to zemětřesení bylo o něco větší, eh, že by to dnešní ráno mohlo být jako dost šokující. Jo? opravdu, pokud by se něco stalo tam, eh, a nějak zásadně to třeba ovlivnilo tu infrastrukturu, i když předpokládám, že jako pravděpodobně obzvlášť ta čipová infrastruktura musí být super chráněná proti zemětřesení. Ale kdyby náhodou něco takového se tam stalo, no tak to by bylo samozřejmě jako eh, zajímavé. Jo? Každopádně zdá se, že všechno pořádku tam, říkám až na pár jo, výjimek, takže asi dobrý všechno. A i ty akcie v, na Tajvanu dnes ráno v podstatě tajvanský index klesal nějaké tři desetinky. Viděl jsem, že už za pár minut po tom, co se to zemřesení odehrálo, tak už tam jezdilo metro, takže zase všechno v pohodě. Tak to tam takový úvod, jinak to se týče včerejška, tak včera jsme zase byli svědky těho růstu výnosů v Americe. Zdá se, že ten, ty sázky na to snižování sazeb se tak jako nějak jako lehou lince odkládají, i když stále ten trh očekává s tím, že by to mělo být třikrát letos, ale přeci jenom jo, ty výnosy rostou a ten trh není úplně si jistý, protože ta, to makro, které přichází z Ameriky, je stále jako velmi dobré. Teď ty výnosy jsou v Americe 30 leté na 40-45% a jsou v podstatě nejvýše od listopadu 2023. Eh, takže jo, už, už měly být určitě trošku mý, níž, ale, ale pořád se drží na docela vysokých úrovních. Včera, pokud jde o nějaké makro, tak jsme tam to zase až tak moc neměli, byl tam Jolts report, ten byl plus minus podle očekávání, eh, tovární objednávky, eh, řekl bych taky, podle konsensu, prodej vozů trošku nižší, ale nic úplně hrozného. A pak tam byly ještě nějaké projevy, představitelů Fedu. Právě Mestrová, tuším, jako trošku byla lehce, lehce dovyš, ale říkám zatím, jo, Fed čeká na data, která by případně ten možná více holubičí názor potvrzovali. Uvidíme, jak dopadnou ty třeba v pátek ty výsledky z amerického trhu práce. Jinak, co se týče těch samotných indexů včera, tak když se podíváme na S&P 500, tak sektorově nám Nejvíce rostly energie, ty přidávaly 20-37%, zatímco přes procento potom ztráceli real estate, consumer, discussionary, healthcare a vlastně tohle. A když se podíváme na ty jednotlivé akcie, tak tam bylo pár docela zajímavých pohybů. Určitě velké téma pro tu včerejší sánci byly insurers, znamená zdravotní pojišťovny. Uh, ty patřily včera mezi nejvíce ztrátové společnosti v tom indexu, třeba taková uh, Humana minus 13%, United Health Group minus 6,4%. Uh, pak tam ještě CBS, to se propadalo o uh, 7,2%. No a na vině byla, uh, na vině byla tato zpráva, uh, protože ty pojištěny se propadaly po té, co Bidenová administrativa rozhodla o tom, že nenavýší padby pro Medicare plány, tak jak se původně očekávalo. Já přesně nevím, jak to funguje, že je to strašně komplikované, tady tohleten, jako, tohleto téma, vůbec jako, toho pojištění zdravotním a tak dále, nikdy jsem do toho nedokázal úplně proniknout. Ale co jsem pochopil, tak dochází každý rok k nějakému standardnímu zvýšení padeb ze strany americké vlády. Ale na rok 2025 v tom budžetu se tak prý nestane. Respektive Bidenová administrativa říká, že to nominálně navýší, ale pojišťovní tvrdí, že to reálně navýšení není. No prostě trh zjevně čekal větší platby, které se jaksi konat nebudou. Je to součást nějakého toho boje Bidenovy administrativy s těmi drahými, jo, s těmi rostoucími prostě náklady na zdravotnictví a prostě on proti těm pojišťovnám trošku jako proti těm soukromým hlavně trošku je. Takže je to pro pojišťovny jako dvojitý problém, protože teď zároveň bojují s rostoucími náklady, které jim způsobuje vyšší inflace. Jo. V Americe jsou dva takové velké státní zdravotní programy, jeden je Medicare a to je federální program, který se týká hlavně osob starších 65 let a druhý je Medicaid, ten je potom federální a státní program a ten se týká hlavně osob s nízkými příjmy, kteří si pojištění nemohou dovolit. Na tenhle ten Bidenová administrativa SA, nesá samozřejmě, ale s tím Medicare uh, jako něco vymýšlí a tam tam byl ten problém. A uh, to, co nechcou navýšit jsou tzv. Medicare Advantage Rates, jo, které platí soukromým pojišťovnám. No a pojišťovna právě s největší expozicí vůči tomuto programu je uh, Humana. Uh, ta se teda propadala včera nejvíce, ale samozřejmě i ty další pojišťovny, že se to taky týká. Takže včera docela pěkný výplach tady na těchto těch firmách. Potom samozřejmě velký téma byla také Tesla, která se včera propadala o téměř 5% po té, co zveřejnila vlastně prodeje a výrobu vozů. A byl to docela průšvih, jo. jak jsme se tady včera dívali na, ty, na ten koncenzus, tak ten byl někde na 450 tisíc, co se týče těch jako delivery těch, těch vlastně prodejů. A realita byla 386, jo, že výrazně pod tím průměrným koncenzem. Uh, byly to nejslabší výsledky um, asi od 2. čtvrtletí 2022 a byl to zároveň jejich největší mis proti koncenzu analytickému. Uh, a vůbec to bylo prostě výrazně níže než nejnižší odhad v rámci koncenzu ten nejvíc pesimistický analytik v tom Bloomberg konsenzu, byl tam asi 22 analytiků, tak očekával 410 tisíc a bylo to teda 386. Jo, na vině jsou asi teda jo, podle Tesly vysoké sazby, které zhorší dostupnost těch jejich vozů, jo, výpadky v té berlínské gigafaktory, samozřejmě Čína a tam nic nová válka, jo, problémy v tom Rudém moři se supply a tak dále, takže Uh, jo, na tohle to trošku jako svádějí, uvidíme samozřejmě, jak budou vypadat ty další kvartály. Uh, celková produkce dosahovala v tom prvním kvartále 433 tisíc a byla teda skoro o 50 tisíc vyšší než prodeje. Uh, tak asi víme, proč taky trošku došlo k tomu omezování produkce v těch čínských fabrikách, jo, kde, kde těm zaměstnancům byl zkrácen pracovní týden. No a ta čísla byla prostě slabá a to, že ta akce včera uh, klesla jenom o těch 5%, tak je vlastně docela dobré, bych řekl. I intrany tam byly o nějaký 7% mínus dokonce. Jo, tady mám ty, tady mám ty jejich deliveries uh, za ty jednotlivé roky. Uh, je to teda meziroční propad oproti uh, tomu prvnímu kvartálu uh, v roce 23 a je to samozřejmě propad proti tomu silnému kvartálu v roce 23, takže uvidíme, jak si povedou v těch nadcházících čtvrtletích, ale samozřejmě uh, v, v žádná sláva, ta vtělejší čísla. No a Tesla teda pokračuje v pádu, když se podíváme teďka tak aktuálně uh, ta akce, kde to už bylo nějakých kolik, 100, 166, což je ale vlastně pořád výš, než to byly v polovině uh, minulého měsíce. No a potom z těch dalších společností. Máme tam ještě něco zajímavého? Asi ani ne, když dám ty největší, zis, nejvíce ziskové společnosti včera, tak to byla Philips 66, Marathon Petroleum, hodně těch jo, komoditních energetických společností, když se podíváme konec konců taky na ty ceny ropy, tak ty jako pokračují v růstu. Na ropa včera nějakých 85 dolarech u VTIčka, takže jo, možná i to oživování té ekonomiky vypadá to, že ta ekonomika je docela šlape. A i dokonce v Číně jsou možná nějaké náznaky už toho, že se začíná ta ekonomika zvedat trošku. Tak to samozřejmě zás trošku těm komoditám pomáhá, takže těm komoditním producentům se docela dařilo včera. A teda mezi těmi nejvíce ztrátovými potom v SMPčku, tak právě ty pojišťovny zdravotní, plus ještě třeba Norwegian Cruise Line nebo American Airlines, které ztráceli teda taky docela dost. Tak, co tam máme dál? No, moc toho zase až tak nemám. Um, hodně špatný den včera měla společnost PVH. Korp, um, jestli znáte, je to majitel obchodů a obchodů s oblečením a takových modních značek, jako je třeba Kelvin Klein nebo Tommy Hilfiger. No a uh, ta jejich akcie se včera propadala o 22%. Poté, co vlastně společnost zveřejnila, zveřejnila výsledky za uh, to minulé čtvrtletí a uvedla, že její tržby v minulém čtvrtletí sotva rostly a v tomhle čtvrtletí by měly dokonce klesnout o 11%. Jo. Důvody, důvodem jsou hlavní, hlavně teda slabé prodeje v USA a v Číně, takže ti tě včera mají dost sebo docela solidní výpláchu, vidíme. No, už nějak, nějak vám pocit, že řada, těch neoděvních společností, těch značek a tak dále, tak jsou tam jako nějaké trošku problémy, ale zase asi to bude hodně individuálně, asi to nebude úplně jako ekonomikou, ale prostě nějaké brandy hold, jo, víc ten, ten, Gucci a tak dále. Jsou na tom lépe, některé jsou na tom hůře. Takže ještě tohle jsem chtěl zmínit. Nyní, jak já to k tomu chtěl, více nevám, zase tak úplně důležitých fundamentů tam nebylo dneska. Co se týče té dnešní sánce, tak je tam CPI ze máme tam PMI z Evropy, Španělsko, Itálie, Francie, Německo, máme tam Claimsy v Americe a opět bude mluvit pár lidí z Fedu a kecám, to jsem říkal čtvrtek, takže beru zpět a jdeme na středu, já jsem trošku zmatený, takže znova. Máme tam CPI z jako eurozóny, OK, to může být docela zajímavé, čeká se 3% proti 3,1%. Uh, máme tam OPEC meeting, ADP z pracovního trhu amerického, ISM pro služby, to bude asi docela zajímavé a bude mluvit taky v, za FED eh, J. Pavel. Takže jo, no, ta dnešní se docela zajímavá. Obzvlášť to ISM potom, potom silném pondělním ISMku. No, a vůbec narativ je takový, že ta ekonomika je na tom docela dobře, tak pokud by i to ISM-ko, protože to už by bylo silné, plus tři, případně to ADP, tak samozřejmě může to pomoct trošku těm výnosům zase v Americe trošku povyskočit a eventuálně i ty akcie to může dostat pod tlak, protože ten růst výnosů byl možná jedním z faktorů, který včera přispíval k tomu, že ty akcie nakonec trošku ztrácely, takže uvidíme, jak to dopadne. Když se podíváme na FX ještě, tak včera um, se nám dola trošku vrátil z těch z těch z toho trošku oslaboval z toho růstu eh, pondělního, takže aktuálně jak je ten a zdá se, že trošku slábnul nebo likvidoval ty své zisky z začátku týdne i na těch dalších milových párech, někde více, jde trošku méně, um, ale zdá se, že tohle asi byl nějaký výboj za ten včerejšek na těch dolarových párech, všude nám ten dolar trošku spíše ztrácel. Zlato nějakých 2285, podívejte se na něj, jak nám ožilo. Pokračuje nám v růstu, pěkné docela. zlatu se docela daří v těch posledních pár měsících. A stříbro taky slušný, 26,30, podívejte se na to, včera taky to docela vyrostlo. A vůbec ty komodity se včera trošku asi chytly všechny, takže uh, to je docela fajn. Uh, takže by se investoři unavili z akcí a začali investovat do komodit více, obzvlášť teďka, pokud by ta ekonomika fakt začala nějaké jako lépe fungovat. Tak vidíme. Uh, tohle DAX, ten má zase docela pěknou korekcičku. Um, a Bitcoin taky trošku ztrácel včera trošku více, uh, dnes se trošku asi zvedá. Tak jo, je to všechno a pojďme se podívat na vaše dotazy. Tak, ahoj, já v první řadě ti chci poděkovat za to, co pro nás děláš. Dnes si svůj den bez tvého hraního komentáře už asi skoro nedou představit. teď už k mému dotazu, který směřuje na Nu Holdings, matku brazilské Nubanky, což je takový jihoamerický revolut. Vše jedou digitálně, nemají ani jednu fyzickou pobočku. Dnes už nabízí téměř vše od, konkrét, od kreditních karet, půjček, investičních produktů až po životní pojištění. Sází hlavně na kvalitní produkt a služby kam taky směřuje většina zdrojů Nubank a, a nebo, nebo směřuje většina zdrojů. A Nubank se tak spoléhá hlavně na uh, word of mouth marketing, třeba jako Tesla. Údajně podle článku z roku 22 zákazník, který přejde od tradiční banky, ušetří ročně na popacích a podobně až 1700 korun. Tohle se očividně mezi Brazilci rozkřiklo poněkud rychle. Do banka začala celkem raketový růst zákazníků, zatímco v roce 2019 měla cirka 10 milionů, v roce 2021 už to bylo 48 a na konci minulého roku už 90 milionů. Většina těchto zákazníků je z rodné Brazílie, ale Nubank se rozrůstá i do okolních zemí, jako je Mexiko nebo Kolumbie. Pro zajímavost ještě můžu říci, že banka oznámila v říjnu minulého roku, že spolupracuje s OpenAI na vlastní virtuálním asistentovi. Akcie je za poslední rok připsali 140% a podle PI je určitě dražší. PEG je ale na hodnotě o 0,58, což by značilo, že další růst ještě se očekává. Uh, mohu se prosím zeptat, co na růst říkají v Plumerku a jaký to zradím trže podle zemí. Přeji pěkný zbytek dne. No, super, díky moc. banku samozřejmě znám, je to jako velmi zajímavý fintech, uh, možná nejzajímavější na světě. Um, největší uh, Nubanka, <laughs> nebo Neobanka vlastně, tyhle banka se říká Neobanky takže největší neobank, co se týče počtu klientů, strašně zajímavá story, e, tě zakladatelé vypadají jako, jako super. A těží z toho, že prostě jo, ta infrastruktura finanční v té Latinské Americe, konkrétně v Brazílii, není tak silná. Spousta lidí tam nemělo ani jako bankovní účet a pro nás je to asi těžko jako pochopitelné, ale tam prostě opravdu Uh, jo, založit si účet není tak jednoduché, navíc jako ty banky jsou tam do té doby tam bylo možná tři čtyři velké banky, takže to úplně totálně ovládali a potom poplatky a tak dále. Takže teď přišli ti těhle, to docela dobře nesratilo a dařím se jim no, dařím se jim, je to zajímavá fintechová platforma, samozřejmě chtějí nějakým způsobem dál uh, to své postavení využívat, uh, když už jsou jako native, uh, internet native. Má tam dokonce investici Warren Buffett uh, a jeho Berkshire Hathaway. A uh, Jo, to jsou kajmany, OK. No, a samozřejmě ta je tam vyšší, ale asi po Ve finále, jako, já jsem tak nad tím přemýšlel na těch fintechových platformách a opravdu asi to největší výhodu budou mít ty, které jsou jako native internet a jsou to ale banky. Jo. A, jo, víc, taky ten půjč tohohle revolutu, stát se bankou, jo, a, a tak dále a v té latinské Americe pak mají jako dominantní postavení, když možná ten payment processing tam taky trošku možná soutěží s, tou, s tím merkádem, ale prostě ty leti mají výhodu, že jsou banka. Jinak teda ten růst je tam jako impozantní, v roce 23 84%, v roce 2004 se čeká 69%, 25 se čeká 28%, um, tady máme nějakou tu ziskovost, to, jsme měli miliardu, nebo měli miliardu, to se čeká 1,8, potom na tom multiplu forward to teda vypadá uh, na nějakých 30 letos a 19 uh, příští rok. Tohle je strašně zajímavá story. Strašně zajímavá. Jedna z možná z nejlepších akcí v Latinské Americe. Vlastně z lepších firm, co se týče nějaké velikosti a vůbec jako toho. Um, jak rostovat a tak dále, takže zajímavý. Sleduju to, mám to na watchlistu, ale tak spoušť jsem nezmáčkl, když byl asi vhodný čas a teďka už je asi trošku pozdě zase. I když, kdo ví, jestli prostou takhle moc, tak to pořád může být levné. No, slušný. No. Začátkem loňského roku byly na nějakých 4, teď jsou nějakých 12 dolarech. Tak jo, banka. díky za připomenutí. Jdeme dál. Kdybyste vlastně ještě chtěl ty segmenty, že jo, tak se pojďme podívat na ty segmenty ještě, ale tam tu rasy. My jsme myslím ještě v Kolumbii, ne, a ještě někde jsou. A Mexiku, jo, ale to jsou drobný, jo, to jsou, to jsou 93% Brazílie. A oni tam začali relativně nedávno, takže teď jako, no, že to asi bude chvilku trvat, než to naběhne všechno. Tak, tak, uh, ahoj do a to koukám na to Xiaomi auto a vidím Brembo brzdy, takže snad pomalu začíná vyplňovat ta teze, co jsem psal do rozboru, vidíme co další. Jo, uh, Brembo, jasně. Ahoj do nějak jsem včera nerozuměl o té úvaze o držení zlata v bance. <laughs> Mohl bys prosím tě tu myšlenku dnes nějak rozvést, dokončit, to vysvětlit, proč to vnímáš jako nesmysl, díky pěkné ráno všem. Uh, jasně, no já jsem jako narážel na to, že spousta lidí samozřejmě si kupuje zlato, jako něco, co je vlastně protisystémový hedge, jo? že pokud by se tady všechno jako zhroutilo uh, a fiat měny a tak dále kolabovaly, tak zlato bude něco, co si tu hodnotu uchová. Jo? Jinak jako investice do zlata nedává moc smysl nad rámec tady téhle teze, jo? jinak jako prostě proč pro boha to kupovat. Jako, jo? Takže pokud to někdo kupuje z tohoto důvodu, tak mi prostě nedává smysl to potom vrazit do banky, protože samozřejmě uh, asi bych čekal, že už, už se přece jenom už se několikrát stalo, že stát, hodný stát, konfisto, konfiskoval lidem jejich věci, když potřeboval, tak jako proč neskonfiskovat i to zlato v těch bankách, Takže tak na to jsem narážel, že mi to nedává moc smysl potom kupovat si bitcoin jako proti nějakou, jo nějaký, taky nějaký protisystémový hej, že pak to vrvat do nějaký ETF. -ek. Nebo to, že to v nějaké ETF, teda. Uh, Tak. Uh, Ahoj, já začínám s investováním a vím, že neexistuje všeobecná rada, ako správně investovat. Chcem se jenom spýtat, či toto portfolio dává smysl. 40% SP 500, 20% Nasdaq, 15% World Value Factor, 15% Eurostox, 10% Emerging Markets. Chcem investovat primárně do USA a trochu věc na technologie, ale nevím, či to nemám až příliš. Rozhodujem se, že ještě přehodím 5% z Nasdaqu do SP 500. Chtěl bych tam přidat i small capy, ale při 10% ZPRV mi XTB dovolí minimálně platu 600 euro. Pánu investovat do toho třikrát 20-30 roku, díky za názor. Asi dobrý. Jo? Já nemám na pocit, že by byl nějaký jako ideální mix ETF, ale jako asi to máte diverzifikované. Jo? Docela pěkně má tam nějaký svět, jako v Evropu, jo? tak emerging markets. Proč ne? Já myslím, že jo, hlavně i ty ETF -ka nemají moc velké poplatky, a, což asi nemají v tomto případě. A jo, mám myslím, že v pořádku, jako, co bych vám nějak vytknul. Tak, ahoj všem, mám tu dva typy na stock research platformy. První budgetová je stock unlock. Když tam dáte kód VSB, tak se cena Pohybovala někde kolem 8 dolarů za měsíc. Je tam dobrá sekce Insights pro většinu firm. A pokud jste začátečník, můžete si zapnout mod, kde máte skoro ke všemu nápovědu. Plus je tam Freeform, uh, Chart a DCF kalkulačka. Druhá velmi dobrá platforma, ale taky dražší, je Finchet. Když dáte uh, kód Compounding, Quality, tak to vyjde na cirka 18 dolarů za měsíc. Je tam snad úplně všechno pro hra, hračičky s čartama. Plus jsou tam i KPI, metriky, což málo kde bývá. Myslím, že myslím, tím třeba u Netflixu počet uživatelů a tak dále, prostě co jinak musíte vytahovat z reportu tady navíc, všeho hodíte grafu Lavuzdar. To je super, super tip. Díky moc Petře. No, se to někomu pomůže. Tak dobrý den, Jadu. mohl byste prosím podívat se do Bloombergu, co stalo za, výp... za propadem akcie CVS, no, jak jsme zřešili, to, to je ten, Biden. Ahoj Jardo, zajímalo by mě v uh, souvislosti s aerolinkami, či věš povedať na základě listu akcionářů Buffetta, jako vyzerala jeho investice, investičná teze pro aerolinky a proč si myslíš, že jich kupoval? Je možné, uh, že se majster tak mělil, děkujem za zamýšleně. No i mistr Tesař se někdy utne, samozřejmě, že Buffett není naprosto dokonalý a on je docela vtipná story s těma aerolinkama, protože on už se na nich spálil někdy v 90. letech a už tehdy říkal, že, že uh, vlastně aerolinky jsou uh, hrozný biznis a uh, <laughs> že kdyby mu někdo řekl, kdyby do toho zase někdy chtěl investovat, tak ať ho prostě, já nevím, někdo prostě jako důrazně varuje a potom chtěl se před tím covidem zase kupovat nějaké rolinky a pak přišel ten covid a úplně to sedlelo a to už myslím, že opravdu pochopil, že už do toho nikdy investovat nebude, jo. takže eh, myslím, že ta investiční teze nebyla nějak úplně zmiňovaná v těch, v těch reportech, protože přeci jenom ta pozice nebyla zase tak velká, ale eh, úplně, ale tomu jako nevyšlo. On to na chudák prodal úplně přesně na tom dnu, jo, v tom březnu 2020. Takže uh, samozřejmě uh, uh, stane se stane se i i těm nejlepším. Tak uh, až někdy uděláte nějakou úplnou blbost, tak uh, si můžete vzpomenout na, na Buffetta, který kupoval Rolinky a prodával v tom covidovém lou. <laughs> um. Každý máme nějakou takovou story. Tak, to je všechno z YouTube. A co se týče uh, mažemi tortazy, mám tady jednu věc od Henrika. Ahoj, já do českých investorů. Poslouchám tě od roku 2002, jsem ti moc za komentář, dal si mu investování jasný směr a díky tobě jsem dnes mnohem lepším i lépe informovaným investorem. Och, děkuji, jste příliš hodný. Děkuji také Nikolajovi, který tady 28.11. představil společnost Eurosnack. V tuto chvíli akci držím a dělá mi radost, ale chtěl bych upozornit na CEO, jeho track record je při nejmenším podivný. Mě, tato, mě na toto upozornil až Twitter a investoři by si toho rizika měli být vědomi. Ok, uh, teď už ale na věc, rád bych ti představil britskou small cup společnost Card Factory. Jedná se o obchody s papírovými hra, uh, přáníčky a dalšími předměty na oslavu, na oslavě typu jednoduché dárky, balící papíry a balónky. Firma je obecně velmi levná, uh, TTM je press NXE 6,2. Hned na začátek bych chtěl upozornit, že v UK je kultura přáníček úplně jiná než u nás. Dle Card Factory koupí každý dospělý v UK průměrně 20 kartiček ročně. Wow, to jsem nekoupil víc za celý život. Je těžké najít nezávislé výzkumy, ale myslím si, že toto číslo nebude daleko od pravdy. Dle statistik Card Factory v posledních letech náctiletí i mladí dospělí kupují čím dál více přáníček. Card Factory je jediná firma v UK, která si přáníčka navrhne, vyrobí i prodá vlastní továrny, ale vlastní továrny, ale obchody, kde je prodává, jsou pronáté. V tuto chvíli jsou kor podnikání jejich obchody po celé UK, mimo Londýn, ale firma úspěšně expanduje i do Irska. Lepší svůj e-shop a má i strategické partnery po světě. Firma byla v minulosti špatně vedená, ale nový CEO a CFO s novým CFO a CEO se vše změnilo. Covid firmu zasáhl velmi tvrdě a nabrala dost dluhu, skoro museli vydat nové akcie, nakonec se ale novému CEO podařilo to začít úspěšně splácet a dneska je relativně na nízké úrovni. CEO a CFO vlastní dostatečné množství akcí, abych si byl jistý, že jsou shareholders friendly. Tržby se již vrátily na předcovidové úrovně a dal rostou, marže je od covidu trochu slabší. Na první pohled se může zdát, že má teze sází jednak covid recovery, ale pod pokličkou jsou z mého pohledu firma se nachází v mnohem lepší situaci, presenizma ale stále mnohem nižší. Před covidem byl nedept firmy 143 milionů, dnes je 57. Ještě zajímavější než stížení dluh je ale konkurence. Covid potopil největší konkurenty. Firma Papers, Paper Chase zavřela své obchody a značku samotnou přebralo Tesco. Firma Clinton Cards před předsední měsíci zavřela 38 ze svých 179 obchodů kvůli finančním problémům. Naopak Card Factory roste market share i ve velmi pomalu declining odvětví. Firma stále roste, neboť otevírá nové obchody a ve stávajících obchodech prodává čím dál více dárků k přáníčkům. Same store sales rostou. Konkurenci v tuto chvíli představuje Moonpick e-shop se stejným produkty jako nabízí Card Factory. Osobně se ale online moc nebojím a myslím si, že lidi Nebudou platit poštovné ve výši jedné libry, když cena samotného přáníčka je jedna libra. Dále se přáníčka prodávají v supermarketech, ale výběr je omezený. Cardfactory mimochodem dodává přáníčka do Aldi obchodů v UK. Co v tuto chvíli může ohrozit moji tezi? V tuto chvíli si nejsem vědom žádného zásadního rizika. Mimo rizika obecného, například volium celého trhu by začalo nečekaně prudce klesat, další pandemie. Nepříjemností jsou celkem vysoké úroky na jejich dluhu, ale dluhu není moc, aby mě to trápilo. Jako možná rizikovní mám nedávné zvýšení minimální mzdy v UK. Dle posledního trading updateu to vypadá, že minulý rok marže stále ne nedosáhla prejkovit hodnot, ale na bottom line by to mělo být vykompenzováno vyšším revenue. Výsledky se dozvíme na konci dubna. Margin of safety je zde pro mě dostatečný. Investiční teze Cold Factory bude pokračovat v růstu a časem se přiblíží k prýkové evaluaci, která byla na 11 pre earnings. Do té doby budu pravděpodobně pobírat dividendu užívací buybacky. Shortem term catalyst od minulého roku management mluví o tom, že letos v lednu platí část dluhu nebo splatí část dluhu a následně zváží dvě buybacky. Očekávám, že toto ohlásí na příštím Airlinks. V tuto chvíli také postupně prodává svou tezi fond Telois Capital, nebo prodává svou pozici fond Telois Capital, což dle mého názoru určitě stahuje cenu dolů. Ten akt klesající ceny se ale může v budoucnosti rychle změnit, jakmile prodávání přestanou. PS můj screener ukazuje free cash flow i det jinak, než které hodnoty používám já. Já to počítám takto: Debt ex leases, ještě 68 milionů. Um, OK, ale ty, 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 leases, ty leasingy tam jako, v, v, jako, jako patří, je to úplně dluh, ale v podstatě jako, no, patří to musí. Uh, free cash flow, operating cash flow minus uh, lease payments minus CAPEX. A můj velmi hrubý odhad free cash flow za minulý rok je 40 milionů. Uh, uh, Toto bylo opravdu jenom představení akcie, teze, mnohem zajímavější detailů jsem vynechal. Uh, akci jsem našel z Twitter, uh, koho by firma zaujala, doporučuji si projekt analýzy od VIC uh, a Substaku. Děkuji Georgeovi, který mě k sepsání teze dokopal. Uh, v to chvíli je Carfactory největší pozice akci... mého akciového portfolia Henrik. The majority is always wrong, the minority is Really right, Henry, Gibson. <laughs> Pěkný. Uh, Henriku děkujeme, uh, Georgi taky děkujeme, že jste k tomu Henrika dokopali. Mně se moc líbí, jak jste to napsal. Kdyby se mi ta, tady, jo, že jste to takhle na závěr schrnul, tu investiční tezi, i ten short-term to je fajn, by to takhle dělali všichni. Uh, máte v tom jasno, ta teze zní jako hezky. Uh, takhle to má být, podle mého názoru. kdybyste pravdu neměl, tak prostě tu tezi víte a uh, pak jste schopen jako vyhodnocovat. Jo, Vstě, jo tohle, tohle, si myslím super. Uh, tak se na mě podívat, říkáte teda card factory, zajímavé, ještě jsem neslyšel o takovém biznesu, že by někdo prodával jenom tyhle ty přáníčka. Ale pokud mají dobře pořešenou distribuci, jo, nejsou nějak jako drazí nákladově, uh, tak proč ne, ta distribuce sama o sobě může být jako docela pěkný mout a zase ty kartičky jsou taková blbost s prominutím, že asi se tam jako Nepohrne prostě jako spousta lidí, jo. Ta konkurence tam asi určitě nějaká bude, ale pokud je se to nějak trošku vyčistilo, tak jako proč ne? Teď by třeba mohli začít nějaký pěkný, pěkné období. Co se týče nějakého výhledu, tak ta je, máme tady, čeká se nějaký růst letos o 10%. Příští rok nějakých 6%, samozřejmě už ten zase nebude tak silný jako v tom roce 2022-2023. I když zase na to stranu, oni v tom roce 2021 měli velký propad a v podstatě jsou jo, na podobných tržbách jako v roce 2020, když byl covid. Před covidem, jo, oni vlastně nerostou, když se so tak vezme, jo, zase vlastně nějak úplně moc. Teďka asi nějak ta inflace zasáhla, tak možná těch 500 milionů se vyhoupnou. A marže klesají zase trošku, teda, respektive, ale taky jo, ten, ta ziskovost je tady kolem 50 milionů. To free cash flow tady mi taky vychází na nějakých 30 milionů, jak jste psal. Market cap je 300, je tam nějaký dluh. Jo, tady ty leasingy do toho počítají. I nějakých 500, což je desetinásobek, což mi přijde úplně, úplně v pohodě. Jo. jo. Firma, která funguje, jo, ten růst tam asi nějaký úplně zábrat není, ale v podstatě i s tím dluhem, když se prodává na desetinásobku na IV, tak mi to přijde jako pěkný deal. Jo, takže proč ne? A jestli tam mají ještě navíc management, vysoký nějaký ownership, jo, a nějaký, nebo budou dělat nějaký buybacky, jo, nebo ten návratnost to toho kapitálu tam bude nějaká, tak to může být docela pěkná story, souhlas. A dividenda žádná, ale nějaký buybacky tam ještě nejsou, oni splácejí dluh, takže až to splatí, jo, splácejí to pěkným tempem, až to splatí, tak pravděpodobně budou. Jo, tam asi není moc do čeho dál investovat, tam asi nějaký úplně velký růst nebude. nikam asi jinam mimo ten biznis asi taky nebudou chtít chodit. Takže jo, jestli, budou dávat, vlastně, jestli budou dávat 50 milionů a vracet akcionářům, potom to splatí dluh, tak vlastně jo, to je poměrně velká část toho, toho market capu. Takže i ten free cash flow tam bude moc pěkný, Jo, to je, to je hezké, pěkná, pěkná malá firma. Nemám vůbec, co bych vytknul, super. Hezky. Díky moc, tohle, tohle je moc zajímavé. Víc takových menších firmiček, které uh, jsou levné. Jo, to je přesně to, že se, to o čem jsme se bavili. Ty, ty small capy. Je spousta jako, small, small capů, které mají fungující biznis. A ještě navíc, když tam je nějaká, nějaký ownership těch manag toho managementu a ten management dělá nějaké blbosti, ale vlastně prostě chce ty peníze vrátit těm akcionářům, tak to může být super jako investice. Takže fajn, děkujeme a až budete zase Henryku něco mít, tak, tak zase pošlete a jestli ne, tak, Georgi, víš, co máš dělat, jo? <laughs> ok, super. Uh, tohle tohle všechno a tím pádem je to taky všechno ode mě. Takže se mějte hezky a zítra opět naslyšenou.